Takže Zarlizik, vole, vítej v dodávkovém studiu jakožto první čestný host. Čau. A těší mě, že jsem první. No ty vole, první na mysli. A pro vás, co nevíte, Lojzik, reprezentační trenér Českého svazu Full Kontaktu podle internetu od roku 2010. No, už možná 2009 spíš. Jsem byl v Azerbajdžánu, nebyli jsme spolu? Spolu jsme byli v Azerbajdžánu. Byli a podle mě jsme byli ještě předtím v nějaký Itošce nebo něco, nebo Bulharsko bylo první nebo něco takový, ne? Jo, poprvé jsme byli spolu ve Varně. Varna. Yes. Ve Varně, yes. Na mistrovství yes. Evropy. Což bylo 2009. Přesně tak. Yes. No, takže... Takže vlastně od té doby. Vlastně 11. rok. Hustý. Proč tě to baví? Pořádně to baví. Myslím si, že... ta práce s těma lidma má smysl, proto mě to baví. Nějakým způsobem mě to furt naplňuje. A když jsme u té repre, máme nějaký talenty teďko? Máme talenty, teď jakoby zažíváme ty nejlepší léta. Vlastně je tam Vašek Sivák, to je vlastně naše největší naděje vůbec sportovní, asi bych řekl v bojových sportech. Je tam Luboš Vanka, jako jsou tam šikovní. Ale já jsem byl vždycky trošku takový pesimista, já už koukám vždycky dopředu. Tyhle ty kluci utečou brzo do profi. A v tom amatérském sportu si myslím, že v té juniorské plnokontaktní repre to není žádná sláva, takže já se snažím koukat dopředu. No. Utečou do profi a máme nějakou profi scénu, která má pro ně význam? V tuhle chvíli, když porovnáš MMA, který samozřejmě tam je ta scéna velikánská teďko, jak je na tom postoj z tvého pohledu? Tak MMA pomohlo celkově bojovým sportům, ale samozřejmě zároveň to ubírá i teďkon pozornost od toho kickboxu. No. Takže zrovna Vašek a Luboš jsou takový dva, který by to mohli jako zase trošku zvrhnout. Každý sport potřebuje prostě hvězdu. Jasně, někoho, kdo prostě ovládá. A prostě pak se na to bude koukat, no. Prostě rychlobruslení, že jo, nikomu nic jako neříká, ale všichni víme, že tam máme Martinu Sáblíkovou a prostě je to prostě mega hvězda a Češi to sledujou prostě. Pravda. No a pro kluky teda Glory, jak to díl? Tak je tam One FC a Glory, no, to jsou asi teďkon dvě největší a samozřejmě ty kluci směřují tam, kde je nejvíc peněz, kde se nejvíc sleduje, no, asi tyhle dva, no, Glory, je to prostě, zní to pěkně, no, kdo by tam nechtěl. Z kluků, co zápasili dřív, vzpomínám na Feďu, Honzu Fendricha, který v té době byl poměrně jako hodně vysoko, myslím si, že je našlápnuto tímhle směrem. Tak Honza byl přímo ode mě, no, ten měl našlápnuto a on tam mezi tím úspěchem a neúspěchem je tak prostě tenká linie, pořád se to říká, je to prostě pravda, Honza v podstatě na Night of Warriors seknul kluka v druhým, vlastně první kolo jasně vyhrál nad Baumertem, a pak ho v druhém se kole posadil na prdel, už to víceméně vypadalo jako jasně. Baumert z mrtvých stání a dokázal zápas otočit, poslal zase Honzu třikrát do počítání, si neuvěřitelná bitva, jedna z největších, kterou jsem já jako trenér zažil. A prostě teda ten kluk v Glory prostě vyhrával, že jo, a byl tam a to a prostě a tam a v tomhle tom zápase se zlomí, prostě takhle kousek jsme byli od výhry. A nevyšlo to, a to je prostě ono, tam se to musí prostě všechno potkat, no. A to jsem řešil jako s klukama u sebe, jakože právě jedna prohra, druhá prohra. A já to nemám. Říkám, ale to nejde tak úplně říct, když dělal atletiku, tak víme, že se zlepšil o setinku nebo zhoršil, ale ty se mohl zlepšovat úplně stejně jako ten soupeř, akorát prostě zrovna padnul ten soupeř, který na tebe měl zbraň. A ty jsi to podělal dvakrát po sobě. A co s tím? Je musí stát, no, jako prostě ty, co jsou nahoře, prostě vždycky vstanou a mají v sobě toho vítěze prostě a někdo tam je takový talentovaný, že prostě má jednu prohru za celou kariéru, že jo, Lomačenko a pak jsou prostě kluci, kteří prostě prohrávají a vyhrávají a prostě dokážou to zlomit v tom důležitém momentu. Je to prostě, vždycky jsou nějaký zlomy a tam ty nejlepší to prostě zvládnou.
No, vydrží to prostě, no. Tak, to je... a nebo to umí rozhodnout, prostě je to taky něco v tom, že prostě, když přijde ten okamžik, prostě spousta našich českých kluků, že jsou dobrý, jsou skvělí, a pak dostanou tu šanci a ono to prostě v okousek prostě to nevíde, já nevím, Dan Škvor, že jo, výborný, jo, Tomáš Hron, prostě jsou to štípači a prostě vždycky jim to v okousek prostě uteče. A... Když jsi na to z Tomáše Hrona, tak teďko Octagon plánuje nějakou akci underground a prý by tam měl zápasit. No, skvělý. Jako, Tomáš je sympaťák a si mu fandím, no, je to Čech a prostě, jo, rád se na něho podívám. Já jsem zvědavý, jako jak v těch pravidlech, které jsou něco jako shootboxing, jak na to koukám, z toho jsem o tom přečet, 3x3 minuty, komplexní striking a takedown do pozice a na zemi nic. Bude to zajímavý to sledovat, jestli si to ty postojáři dokážou udržet a naopak, jestli ten MMA zápasník, jestli to prostě přeleze a jsem zvědavý na ten timing, no. Bude to těžký pro ty postojáře, si myslím, hlavně pro ty, který jdou prostě z dvojáku, no, což to máš docela jde. Bude to mě těžký. To máš docela jde, ale tak je to sportovec a uvidíme. Zase, když zasadí, tak to taky nebude každému chutnat, takže rozhodně to bude zajímavý. A když jsme byli u té repre a vůbec jakoby klubu, protože vlastně oba dva máme klub, fungujeme podobně dlouho, mám pocit. No jo, jo, máme to hodně, hodně podobný. Víceméně podobný. A co se týče lidí, kteří chodí na tréninky, když jsme začínali a teď, vidíš tam nějaký velký rozdíl? Jestli vidím velký rozdíl. Jako v tom, jaký ty lidi jsou, jestli jako stejný typ lidí furt a jenom prostě jich je o něco víc, anebo prostě jestli... Asi ne, já asi dřív ty kluci se chtěli víc prát, bylo to takový jako bojovnější, víc to, teď je to víc takový profláklý, je to tou dobou, je to trošku, dělají to víc kvůli jako typ nějaký póze a tak, ale zase jich chodí víc, je to víc komerční, dřív to bylo opravdu klubový, dneska jako trenéři se potřebujeme taky uživit, takže děláme i lidi, kteří bychom dělat jako v vozovkách nechtěli, jo, a je to vlastně někdy těžký, že jo, prostě přijdou, nechodí pravidelně, dřív to byla taková víc parta, to asi uznáš sám, že prostě dělalo to méně lidí, ale dělali to jako s větší vlastně láskou, no, jakoby, teď je to takový vlastně komerčnější, no. Asi jo, no, v tom klubu je vždycky pár lidí, kteří to jako táhnou, jakože se týče toho zápasení a pak je tam většina lidí, kteří teda jako chodí. Jo, jdou si zacvičit, chtějí se spotit. Což je super, a... že jo, jsem... Jo, přesně tak, jako potřebujeme, aby jsme fungovali, vlastně v dnešní době, zase tomu díky nim můžeme jako věnovat se jako víc, jako profesionálně. Ale vždycky to má jakoby kladnou a zápornou stránku prostě, no. A děti nebo junioři chodí? Teďkon bych řekl, že jako poslední rok, jako půl, dva, že prostě ty děti se jako k tomu vracejí. Přišlo mi, že ne to. Nevím, jak moc chtějí zápasit, u nás to za stolik není. A já jsem se vrátil do přípravy dětí. A doufám, že budou, no, v jiných klubech to vidím jako u kolegů, že jako makají ty děti, že mají chmraky, takže určitě to asi jde, a tak jako mají dneska víc na výběr, no, ale přijde mi, že to docela jde, jako, že se to lepší trošku. Jo, já mám taky ten pocit, u nás jako děti junioři začaly jakoby poslední 2-3 roky třeba jakoby zvedat, jako vlastně počet jako ve všech skupinách, ale u těch ještě víc. No. Taky, no, přijde mi, že ty rodiče trošku pochopili, že je potřeba je dávat trošku na nějaký sporty, aby někam směřovali ty děcka. No, naše oblíbený téma, ten sport takový pro malý lidi je pro mě strašně důležitý, protože tě učí strašné věcí. Ač jakoby to vypadá, že boucháš do pytle a pak jdeš s někým jakoby pinkat, ale tam je v tom schováno mnohem víc. Formuje tě to do života. To je proč jsem vlastně udělal jsem jako veškerý sporty a zakotvil jsem u tohohle, protože tenhle ten sport tě nejvíc jako mně přijde, že tě nejvíc formuje jako po lidský stránce, nejvíc tě donutí jako překousnout ty věci. Tady prostě dostaneš do držky. A to se nedá jinak. Seš jeden proti jednomu, jsi tam sám za sebe, i když ti ten trenér pomůže všechno, nakonec je to na tobě, seš tam ty a prostě musíš se poprat s tou prohrou, která je prostě jenom na tobě. Takže tenhle ten sport je opravdu bojový, je vlastně nejlepší. I ačkoliv mám rád všechny ostatní sporty, celkově sport miluju, ale tenhle ten mě dává nejvíc smysl do života. Já jsem kdysi dávno nějakým rozhovoru říkal, že když ti to nevyjde v fotbale, tak ti super sebere míč, ale tady když ti to nevyjde, tak ti ukopne hlavu.
takový jako přirovnání. Prostě za ty chyby platíš o trošku dřív a rychlejš, ale o to víc je to může posunout, podle mě. No, je to prostě, tady ty chyby jsou prostě to, no, jsou fatální, jsou tvrdý a jsou tvrdší na ego, protože když prohraješ v týmu, tak furt jako vnitřně řekneš, tyjo, ten Karel to tam v té obraně nezvládl, nebo golman udělal chybu a neřekneš, já jsem mohl dát tady góla, mohli jsme vyhrát a tak nějak máš furt tu tendenci to na někoho házet, no. V tom ringu seš prostě sám za sebe a musíš to sám sobě vstřebat a proto je to prostě lepší, no. To vlastně, no, pro mě to jakoby, když vidím, nejsem asi tak úplně dost starý na to, jak mu tohle to říct, ale vidím ty mladší kluky, tak prostě nejsou tak tvrdý, jako ty kluci bývali dřív, no, nebo většina z nich. Jsou tam výjimky, je tam spousta jako fakt excelentních sportovců, ale v tom jakoby globálu mi přijde, že ta společnost je prostě varanec měkčí. A tohle je způsob, jak to zase trošičku jako zvrátit, no. Určitě jsou měkčí, protože prostě jako z čeho mají být jako tvrdý, no, prostě já se tímhle taky zabývám často a jako prostě dneska zrovna jsme se o tom bavili, že prostě na kole a prostě dřív si nebyly helmy, dneska jsou nakázaný helmy na kolo, já bych si to nevzal na tu hlavu, já to chápu, že to, ale prostě když si natlučeš, tak se prostě poučíš, vstaneš, jsem byl tolikrát dodřenej. Dceru mám dodřenou z toho, jo, jakoby, jako taky dám jako helmu na to dítě, ale prostě dřív to se nebylo. A to jsou ty drobnosti, mi furt jakoby pomaličku pořád, jako, a rodiče jsou furt jako větší bezpečí, ale jako musíme jako padat, aby jsme se jako naučili zase vstávat, jako no. A my se tomu furt jako strašně vyhýbáme, no, proto jsme měkčí, no. A proto prostě pak přijde cokoliv a prostě se hroutíme z toho. No. Spadnu na držku je prostě dobrý, když se dokáže zvednout, no, samozřejmě tam je větší riziko, že si jako fakt jako ublížíš nějakým způsobem, ale je opravdu tak veliký prostě, každá, kde je ten poměr. Ne? Každá kost jednou sroste, no. Je to jako tvrdý, ale jako prostě kdo z nás neměl něco zlomení, že spadnu. Můžeš spadnout prostě na schodek, můžeš celkoliv uklouznout v zimě a tohle a prostě furt jako odstrkávat a dávat dětem na stoli hranu, dávat gumový nesmysly, protože tam může spadnout a tohle, no to jako může, no. Ale to je prostě... No, ale to se nenaučí s tom předcházet teď a bude s tím bojovat potom, že když lidi neumějí spadnout na zem nějak jako kloudně, tak proto si lámou ty věci potom na schodech, protože kdyby uměli padat z gymu, tak si prostě neublížit. No už jako dítě, že jo, prostě postupně, no. Já jsem to hrozně rád, že už na karate jako malý, když jsem chodil v 9 letech, tak jsme dělali nějaký základní párovky, parakotouly, nevím. Dělali jsme na parketách, teda což byla pakárna. Ale pak jsem mu spadl na kole, nikdy jsem nic neudělal. Vždycky jsem nějak skutával, prostě spadl si ze stromu, no, tak si narazil žebra, ale to bylo všecko. Že? Jo, prostě byl se zvyklý padat prostě od malička, no, nějak se k tomu umíš to. Já to dneska vysvětluji těm mladším třeba skrze i to MMA, tak prostě některé věci prostě dělám přirozeně a vůbec jako v podstatě jako trenér nechápu, že to ty mý svěřenci jako neudělá. Říkám, když to jakoby, když padáš, tak přece nechceš spadnout, víš, spadnout jak pytel brambor, jako když to řeknu. A já říkám, tak přece nechci spadnout držkou na hůř, se nějak přetočím, ať to co nejmín bojí logicky. A oni prostě ty mladí, to nemají, se spadnou, ty boj, že fakt zvýrazej si dech a já říkám, proč ho neotočíš ve vzduchu, nebo pro mě automatická věc, protože samozřejmě jako dítě jsem se několikrát prostě pral, zrakli už jako všecko. Dítě a prostě nějak si spadnul a to je přesně ono. A to nemají a pak jako je to i těžký jim to jako vysvětlit, protože občas jako trenéři nechápem, jak je to možný, že se to vůbec stalo. No, je to tak, no. Třeba by makali, ty ve, stráčí malý. Já, to, že ty lidi, jakoby, to, co vidíme v televizi, Octagon, UFC, všechno tohle to táhne ty lidi do těch cvičen, to je jako hrozně super, ale pak tam ještě nastává fáze, aby to jako vydrželi, no. Protože ono to samozřejmě není úplně procházka, myslím si, že už teď jakoby, máme takový znalosti, že ten trénink je fakt jako kvalitní a rozumný i v té péči o tělo, všechno možný, a stejně u toho ty lidi nevydrželi tak dlouho, aby to k něčemu bylo. Lidi chtějí strašně snadný cíle. Strašně jsme se jako posunuli v té době v tom, že prostě nemáme trpělivost, no, ne, prostě chceme snadné cíle. Dneska si prostě všichni půjčíme peníze a jdem si koupit auto. Když něco chceš, tak si to prostě půjčíš, nebo jo, prostě všechno dosáhneme tak snadno.
A to prostě je ono, no. To je prostě pak jako, a pak dělej něco, kde prostě je to už skoro beznadějný a dostáváš na boudu a teď u toho máš jako vydržet, aby ti jednou zvedli ruku, to je prostě, ale to je ta pravá hodnota, prostě jít za tím, překonat ty překážky a tohle a my, co jsme to zažili, já jako nebudu za sebe nějakého extra zápasníka, ale pár zápasů jsem měl a držu to i jako trenér, taky se zažívám neúspěchy jako trenér, mraky a pak prostě jednou prostě víš, že kráčíš se tou výhrou a pak máš 5 vteřin ruku nahoře, nebo a já ani ne, ten můj svěřenec, na to koukám, říkám, jo, dokázal jsem, je to ta cesta prostě, že jsi to nevzdal, je to, má úplně jinou hodnotu i pro tebe vnitřně, než prostě ty rychlé jako věci, no, a to proto nevydržej, no, nemají motivaci a utečou za něčím jednodušším, za rychlejším prožitkem. Přesně, je to hrozná škoda, protože podle mě tenhle ten zážitek je jako mnohem silnější, než tenhle ten rychlej. Vždycky ten, na kterém jsi pracoval díl, je prostě to uspokojení mnohem větší. To prostě se nedá, to je celoživotní uspokojení, že jsi tam byl, že jsi tam vlez, že jsi to překonal, že se vrátil po knockoutu, že se vrátil po křížovým vazu, že se prostě nevzdal a dal to a prostě někdo staví, někdo zpívá, někdo prostě, jo, to není jenom o tom sportu. Prostě, když zatím jdeš dlouho a pak toho dosáhneš, tak tě to prostě vnitřně na celý život naplní nějakým způsobem. Samozřejmě pak jdeš zase další krok, další, ale to udává tu tvoji hodnotu, no, ty rychlý věci to nedávají, no, tu hodnotu celoživotní. No, když jsou těch rychlých věcí, teď si dodělal gym. Jak dlouho to celý trvalo? Hele, celý to trvalo 2 roky a tam jsem se teda... Já bych chtěl jenom poznamenat, že za to dělal víceméně sám. No, jakoby pomáhali mi samozřejmě, pomáhali mi taťka, pomáhala Míša, ale a samozřejmě i další nějaký svěřenci, ale samozřejmě tu drtivou část jsem tady toho času trávil sám a jakoby to bylo to šílený, no. Jako dneska, když už to je, říkají ty lidi, jak je to krásný a tohle, je tam všechno, jak já ještě vím, kolik tam toho je nedodělaného, ale 2 roky jsem to dělal a měl jsem samozřejmě úplně scestnou představu, že to udělám tak do půl roku a nesčetněkrát jsem byl zoufalej a to je přesně ta hodnota, no. Že prostě fakt jsem jako, už jsem to chtěl zdávat, už jsem to chtěl prodávat, už jsem tady jako měl hlavu jako v klíně, říkám, to nikdy neskončí, to je prostě naprosto, i když dneska tam jdu a říkám si, já jsem to dostavil, je to nemožný, jak jsem to udělal, jak se to stalo, že je konec, vůbec jsem tomu fakt nevěřil, neviděl jsem ani nejmenší světýlko na konci toho tunelu, a dneska to je, teďko nevidím světýlko na konci tunelu, že to někdy zaplatím, ale zaplatím a pak prostě, a to je přesně, tohle mi nikdo nevezme, 2 roky jsem tady fakt dřel, obětoval jsem tomu jako skoro všecko a nikdo mi to prostě nevezme, že jsem to prostě urval. Nikdo nikdy už mě to prostě můžu říkat, že jsem jakýkoliv, ale prostě to je ta moje vnitřní hodnota. Já vím, že jsem to prostě tady dorval z bíječky do rána, přes noc, 24 hodinovka. Jo, prostě věci, které když tady chodili mý kamarádi stavaři, tak prostě úplně kroutili hlavou a do dneška jako nechápu, jak jsem to dotáhl prostě. No. A to je ta pravá hodnota, no. Jsi to viděl ten gym, prostě je krásný. Prostě je krásný. Já na rovinu jakoby takhle veliký určitě, ale takhle jako komplexně zmáklej, že je tam úplně všecko, celý to pasuje dohromady, jsem ještě asi neviděl. To jsou ty zkušenosti, no, je jako dobrý, že jsem to začal dělat vlastně, že jsem se dostal, že jsem si vlastně dostal k penězům až takhle jako dlouho a já jsem měl možnost čerpat, jakoby, tak jo, já jsem od všech jsem vybral to nejlepší, teď i víš, že tobě jsem vlastně, je tam tvůj jako nějaký slogan, který jsi použil, volal jsem ti, hele, můžu to použít, jestli to ne to, jo, že prostě z každého jsem si vzal to nejlepší a jako vyšlo to pěkně, no, a jenom budu doufat, že si toho budou vážit ty, co se na tom nadřeli, se toho váží. Já samozřejmě přeju ty nový, tak pro ně to bude automaticky přijdu, je pěkný gym a vážit se to nebudu vědět, co je zatím tý dřiny, ale je to dřina celého toho týmu. Je to prostě, oni to budovali, jo, ty svěřenci, ten Feďa, ten brácha, ta manželka teda začínala, jo, Endula. Prostě všichni ty lidi, kteří tím klubem prošli, tak to jakoby utvořili nějakou tu kulturu a tu moji vnitřní motivaci, proč to dělat. A proto jsem u toho takhle vydržel a dotáhl to, no a teď budu doufat, že to potáhnou dál, já u toho taky nebudu do nekonečna, taky jako přijde den, kdy už na to nebudu mít sílu, něco
A já doufám, že tady zůstane, proto jsem to ani nepojmenoval jakoby po nějaký klub po sobě, protože jsem chtěl něco začít a aby, ať to jde, ať to pak prostě to bude někoho jiného možná, někdo, ale budu vědět, že jsem vytvořil něco, co slouží lidem a to prostě mě taky naplňuje. No. Jedna z dází, kterou jsme taky řešili ještě před chvílí, že prostě stárneme, že jo, zápasení už jsme asi tak nějak nechali víceméně na nějaký vážnější úrovni. Teď se věnujeme trenéřině, ale i to po nějaký době už prostě budeme to mít plný brejle, už možná nebudeme mít tu kapacitu, možná přijde lepší někdo než jsme my. A přijde ta fáze, že budeme tyhle ty lidi potřebovat a budeme s nimi muset nějak fungovat, aby celá tato věc, kterou jsme vybudovali, aby fungovala dál. Je to těžký, no. Je to prostě něco jsme budovali a jako musím se poučit jako z chyb ostatních prostě, jo, jsme se o tom bavili a jako nevím, jak jména tady říkat, ale od Machajdy třeba prostě odešlo spousta lidí a samozřejmě do toho nevidím, nechci do toho nějak jakoby kecat, ale prostě je to těžký, no, taky prostě to vybudoval, taky asi měl tu představu, že ty lidi to potom potáhnou, ten Hanuman na to a já jako ani nemůžu říct, poučit se z chyb, já nevím, jestli udělal nějakou chybu, ne to, ale... Třeba Petr byl spokojený ve finále, že celý to jakoby trošku zcuklo, už to není až takový, možná, nevím. Jako zamyslet se, aby to takhle neskončilo, aby neodešli ty lidi, aby zůstali, já jsem vždycky to budoval jakoby pro ně, proto... jako jo, no, pak jednou prostě přijdou trenéři, kteří budou mít větší tah na bránu a asi se to musí nastavit tak, aby tam člověk už byl takový spíš jako prostě poradce a tohle. Já teda trénuju hodně sám, nikdy jsem jako k sobě nikoho moc nebral, protože vždycky je to konfliktní, ale jako učím se to taky, učím se jako spolupracovat a uvědomuji si, že prostě člověk musí nechat jako prostor tomu novému a je to, musí si sednout ty lidi, asi o tom to je. Prostě když si ty lidi sednou, tak si prostě nezávidí, že jako něco. Ne, určitě, proto jsem, určitě to možný je, jako tenhle ten vývoj, akorát není úplně jednoduchý. Proto jsem říkal, proto já to jako nechci stavět, aby jako by bylo Iron Fighters i Iron Fighters. Jsou tam železní bojovníci, jsou tam jako ta... Aby bylo vidět, jak ta povaha těch lidí, to, že umějí makat, to, že se z ničeho neposerou. A to, že nejsou nejlepší, nejsou, ale to jsem chtěl. A nikdy jsem nechtěl, aby to bylo postavené na mě, jakože Iron Fighters bylo spojený jako úplně s mým jménem. Protože si myslím, že pak to jakoby právě se stane, že ten trenér nový přijde, nebo někdo se spolupracuje a pak prostě řekne, no já tady něco buduju. A všechno jde za tím, všechno jde jakoby za škeříkem, když to řeknu. Jo, a takže to, tomuhle já se vždycky držím hodně stranou, já vždycky nechtěl být moc vidět, protože nedělám některé věci, protože lidi pak závidějí, kecají a vždycky jsem chtěl být radši stranou a budovat to pro ty lidi. Mě to uspokojí vnitřně, to mě stačí. Takže doufám, že se mi to povede, teď se mi to daří s Míšou, která jakoby trénuje tohle, má svý kluky, ona je sama předá v určitý věk, ví, že já jim dám víc a prostě je to o té komunikaci, aby jsme si řekli jednou, mě třeba přeroste i ona trenérsky, nebo kdokoliv jiný z kluků tady a prostě pak si říct, hele, OK, prostě nese k tomu novýho a nebo ona teď bude dělat hodně kondici, tak samozřejmě v té technice, taktice, to zase, než mě někdo dožene, to zase jako nějakou dobu trvat bude, protože přece jenom ty zkušenosti mám obrovský, ale zase je předávám a samozřejmě potom, když člověk trošku začne trénovat míň nebo ztratí ten kontakt s tou špičkou, tak se staví prostě. Musíš být furt v kontaktu se špičkou. No, to jsme řešili tenkrát po soustředku s Girdinem, kdy tam přijeli kluci z Běloruska, že jo. Týden jsme se s nima prali, dostávali jsme do držky, ale pak jsme udali do svých klubů a pohoda. To je jo, no, to je jasně. Jsme dostávali do tlamy, byli jsme rádi, že jsme to přežili a pak přišel na sparingy, který ti dělali problémy a najednou jsi měl úplně jiný oči, že? Úplně si říkáš, no dobrý, co ty mě můžeš udělat, když jsem přežil tohle. A to je tata, no ale bohužel počas se to se ztratí, no, proto ty kluci musí jezdit do těch kempů a tohle, nebo jezdit za těma lepšíma, ale to tady v Čechách je... I když už teď bych řekl, že ne, že ty kluci jakoby toho, že spolu spolupracujou. Jo, já si myslím, že to už funguje mnohem líp, než to bývalo. Určitě. Jo. A to ať postojí nebo v MMA, tak prostě ty lidi jezdí křížem, krážem a makaj na tom, to je dobrý.
Já to taky nemám teda moc rád, když ty moje lidi to, ale jako cestou mezi trenérama, to mi celkem vadí, musím říct, protože... Já to souhlasím, že potřebuješ mít jako nějakou jednu lineu, která může se změnit v nějakém horizontu, to je možná potřeba, ale když, nebo ty lidi musí být super sladěný dohromady, aby to k něčemu bylo. Ale když se to jakoby střídá takhle, tak já si myslím spíš kvůli těm sparingům. Sparingy prostě určitě. Navštívit různý kluby je to nejlepší, co můžeš udělat. Jo, jako takhle by se měli určitě spolupracovat. Jako Češi celkově. Jsme trošku toho, držíme si všechno pod pokličkou, moc nespolupracujeme, je to takový těžký, já ti neukážu, abys nebyl lepší než já, to takový, v tomhle tom jsme taky prostě Čecháčci, no, to tak je. Ale sparingy už se docela to už docela jako funguje. A no, bez toho se nebudeme posouvat, no, ale, a říkám, funguje to, takže asi dobrý. A i ty trenéři některý spolupracují, no. Je to lepší. Vyvíjí se to. Když jsme ještě u toho trénování, tak hodně pracuješ s lapama, jak tobě jezdím na lapy taky dlouho už. A jak je tvůj názor na používání lap v tréninku? Víc, míň, něco k tomu takového? Já je používám hodně, protože je to hodně individuální práce s tím člověkem a nejsou to jenom lapy, je to ta mentální příprava, je tam to vysvětlování, je tam to, aby ten člověk věděl, co v jaký situaci by měl dělat. Samozřejmě nejde vysvětlit všechny situace, učíš ho nějaký vzorce chování, tohle, ale je to prostě o tom individuálním přístupu. Já mám lapy hodně rád, hodně držím, a protože tam prostě jim předám i tu mentální stránku, i tu odvahu a to všechno prostě okolo, nejsou to jenom ty lapy, ale používám hodně, no. A ty lapy s tebou nejsou o tom, dělej 1, 2, 3, znova, ale uděláš to jednou, tady udělej tohle, naznáš, pohni se, je tam jakový spousta dělej schovaných věcí. Hodně, tak, hodně do zápasů, hodně ukazují ty situace, které můžou vzniknout, ukazují tam, tady je problém s psychikou, tady tohle, tady se tím může stát, tohle je takový, jo, lapy mám rád, držím je i hodně jako na bomby. A to se teď jako trošku mění, že prostě pak vidím trenéry, který v uvozovkách neumí držet lapy. Když na to koukám z mýho pohledu, samozřejmě to někdo může říct to stejný o mně. Ale pak si říkám, ty jo, to je hrůza, ty drží lapy, to je šílený. A ten kluk je prostě skvělej. Si říkám, tak je to možný. Jo, tak si říkám, hele, tak malblý má to v sobě. No a pak má druhý skvělý kluka, tak si říkám, tak sakra. A drží jako jinak ty lapy úplně a prostě skoro si říkám, ten se snad bojí, že dostane do hlavy, jo? A má skvělýho kluka, takže prostě určitě je víc cest k úspěchu, to asi není to, prostě je víc stylů a víc technik, takže já se to snažím vždycky jako doplňovat a dát to, ty lapy každému si individuálně. Já prostě mám, ty víš sám, že já prostě učím mnoho stylů, každému to pasuju na míru. A chci, aby měli všechno, všechny ty styly, aby měli v tom. Samozřejmě něco je mu skalní, tak k tomu podržím, ale chci, aby uměl to prostě na chvíli změnit. A to no, jako důležitá část pro mě, hodně. Obávám se, jednady nebudu to moc držet. No, ještě něco vydržíš. Ještě vydržím pár desítek. Jsi někrát přišel z nějakého semináře veřejného tréninku Kubánců, si pamatuju, a držel si lapy, tak jakože vlastně si vůbec nechodil proti. Takže jsme dávali jednu druhou, něco takovýhleho. Jo, je to prostě, takhle každá škola má prostě úplně jiný držení, ty si přivez tenkrát taky z Filipín, Kubánci prostě nechodí moc proti, aspoň ty reprezentační trenéři dávají co nejmenší terčík, abys prostě, že jo, to dával do toho. Jo, prostě zase vzal jsem si to z toho, no. Vzal jsem si taky něco z toho a prostě... No je to těžký, no. Profi box víc na bomby, nebo profi celkově víc bomby, ten amatérský, jako tohle zase olympijský box, že jo, ty Kubánci, takže tam je to prostě o pohybu, o rychlosti, o přesnosti. Vlastně těch stylů je hodně, tak jejich asi je skvělej, když mají tolik olympijských vítězů, takže to jsou vždycky ty věci, které mě donutí nad tím přemýšlet, no a pak někdy sklouznu zpátky k tomu, co jsem jakoby zvyklý, ale pořád to měním, víš, že se o tom i spolu bavíme, že dneska už ty lapy máme spíš takový jako trenérsko spolu, že už to spíš jako dolaďujeme a hledáme tu nejlepší cestu a to je ono, to je podle mě ten úspěch, je prostě to občas změnit, občas to pořád to hledat. Prostě nikdy nedosáhneš toho, že si řekneš, tohle je dobrý.
protože to furt běží. Ono to pak se zase vrací k těm starým technikám, pak zase to a furt to je v nějakým chodu a prostě najednou začnou fungovat věci, spolu se o tom bavíme hodněkrát, že začne najednou fungovat věc, kterou jsme dělali před 5 lety a ty ji uděláš teď a frajer na to kouká a prostě 2 měsíce s nimi funguje, každý zase žere. Pak se na to adaptujou a... To si nějakou uklidíš, vyndáš jinou. Je to prostě je to nekonečný příběh, mít jako nějaký koncept a to, ale prostě stejně se to pořád vyvíjí, jak se zastavíš, tak prostě vláček ujel. No. Jsi říkal, že zápasník měl být schopný udělat každý ten styl nějaký. Jeden mít samozřejmě dominantní nebo ten, který mu nejvíc sedí, ale neměl by mít zásměn za tebe slabou stránku. Já to... jak to říct? Nikdo, prostě je podle mě pár jakoby odchylek jakoby od normálu, že jsou prostě buď to abnormálně rychlí, takže prostě... nebo je abnormálně silný, tak ten prostě ten se nemusí učit všechno. Ten prostě má tu svoji sílu, postaví to na tom. Jednu kartu, která je prostě tak strašně dominantní. Tak, ten je v ní tak skvělej, jo, někde je prostě obrovský, dlouhej, tak si podrží tak distanc, že se k němu prostě nedá. Jo, jsou prostě zápasníci, kteří mají 2 techniky, ty o nich víš a on tě stejně vyklepe kličko 6 let. Jasně. 6 let, jako všichni věděli, co bude dělat a 6 let ho nikdo neporazil. Jo, ale pak jsou prostě ty normální kluci a nebo normální. Já prostě věřím v to, že jednou udělám šampiona, který bude umět ty styly a bude umět jakoby nasazovat tu taktiku tak jako v uvozovkách nechutně pro ty soupeře, že budou z toho v lese. Zatím to nikdo nevstřebal. Je toho prostě tolik informací, které do nich dávám, do těch svých svěřenců, že boxou dobře, ale bylo by někdy jednodušší ho naučit jeden styl, tupě, bomby, tlak a ono to funguje prostě. Ono to funguje, ale na tu nejvyšší top úroveň to fungovat nebude. Pokud není prostě ten 5% nebo 2% prostě extrém, který prostě, když ti dá dělo, tak máš pocit, že tě kopnul kůň, nebo prostě je fakt tak strašně rychlej, jo, prostě. Tak, ale takovýhle prostě v uvozovkách tě zabrzí možná jednou a možná někomu vůbec. A my chceme, jako všichni trenéři, chceme udělat šampiona, že jo. Jako šampiona šampionů, jo, jako prostě mít prostě vítěze glory, že jo, o tom se bavíme, jo, tam směřujeme, jako tam chceme všichni mít jako šampiona šampionu. Takže já doufám, že jednou někdo vstřebá ty mý techniky, taktiky a pak to bude šampion. A prostě se podívá, přečte, rozebere a prostě nasadí správnou techniku a taktiku. Mohl by to být George Fibby, kdyby trénoval? To jsem chtěl vytáhnout. Jo, to je jasný. George je bez pochyb jako jeden z největších talentů, co jsem kdy viděl a měl možnost s ním pracovat. Musím říct, že hodně věcí jsem se naučil já od něho. Já jsem spíš s ním uměl dělat s tou jeho povahou a vím, co tak nějak jako potřebuje. A rozhodně je to škoda, že netrénoval víc, ale asi by třeba zase ztratil něco, nebo ztratil. Vlastně takový ten extrémní klip v té hlavě, který možná měl právě díky tomu, že se tolik jakoby nerval ze vším tím. Tak, kdyby měl větší fízu, tak by se třeba víc vál a ztratil bys ten, ne ztratil, ale ne v takový míře by používal tu svoji genialitu. Ale jako jo, je to škoda, je to rozhodně, tohle je kluk, který mohl být jako šampion glory, jako nebo šampion šampionu. Je mu chybí jenom kondice, ale prostě tohle mu nemá prostě daný, on prostě neudělá. Prostě to, nebo neudělá. Nemůžu říct neudělá, protože od zápasí 3x3 a ty lidi likviduje, jo, takže to, ale na tu nejvyšší úroveň, tam už prostě on pak to už neutáhne v takovém klidu, že oni tam na té top úrovni už je to zase ve větší rychlosti, zase ještě ve větší síle a to, ale jako bez pochyb je to jako fenomenální jako boxer, ať to dotáh, kam to dotáh. Prostě je prostě takovej čuch a takovou ladnost, kterou dokáže z toho pohybu dát a jak si krásně schová nabití úderu a tohle to on je 2%. On je ten prostě ten úkaz, který s tímhletím jedním stylem prostě. On je nevyzpytatelný, má skvělý timing, skvěle o tom přemýšlí, on se učí hodně hlavou, on sleduje ty zápasy, načítá si, on se už ideomotoricky učí hodně, jo, prostě ideomotorický trénink, on si prostě představuje, jak by to provedl, jak to dokáže to procítit, má v tomhle tom strašný dar.
A to je to největší mistrovství, si myslím, že ty, že jako prostě ty sportovci, čím jakoby dneska to už seš i ty, máš 200 zápasů, takže když jsem spolu kouknu na zápas, tak už to v uvozovkách nemusíš odtrénovat, ty se můžeš představit a to tvý tělo, ten vzruch, prostě dokážeš si to představit, dokážeš to prožít, ten pohyb. A jo, jako učím se mnohem rychlejš než dřív, prostě vidím to dvakrát, to zkusím a vám to víceméně sedí. U většiny no věcí, a jakoby, jakoby ty top sport atleti, sportovci, to jakoby, jako musím říct, že mně se to taky daří. Jakoby, asi je to daný tím, že mě to posunula ta trenérská věc a nenazování na tohle, ale já prostě se na něco podívám a jakoby dokážu před spaním si zavřít oči a prostě a jakoby si to v těle jako to projet ten zápas, být tam místo toho zápasníka, ten to tak udělal. Já prostě nevím, teď odskočím, dělám z jedničinu a já se prostě kouknu na tutoriál a udělám to. Prostě, jo, já se prostě kouknu, jak se zadělává tohle, jak se štukuje, jak se tohle, jak se tamhle to, a já se prostě podívám na 5-minutový tutoriál a řeknu, jo, super, a jdu to udělat. No, úplně to stejně. Jako fyzický ne, pohyb. Nepůjde vlastně. Mi, tak, a prostě zmáknu to, jasně, nepůjde mi to tak rychle jako z řemeslníkovi, který to jede 12 hodin denně nebo 8 a léta, ale prostě dostanu, ale udělám to. A neudělám to, a udělám to dobře. Prostě. A tohle on má, prostě ten George, abych se jako k němu vrátil, prostě tohle on je, v tomhle on je prostě fenomén. A samozřejmě je to obrovská škoda, protože je inteligentní všechno, že prostě nezaparkoval někde nějaký velký tým, protože je to, no, protože v některých těch zápasech prostě neměl tu kondici takovou, aby ten jeho styl jako dokázal jako naplno, jo, protože on je geniální, že on se hejbe, ladně, a pak to přijde. A všichni řeknou, wow, to je zabiják, to je vrah, to je prostě teďkon Bartek, že jo. Jenomže pak to nikdy nepřijde, že jo, v tom zápase. A pak je to, jo, protože já jsem taky jednu dobu takhle zápasil, nebo jakoby taky mám ty ruce dole, tohle, vůbec se nechci k němu srovnávat, jeho level je úplně jinde. Ale prostě taky se mi povedlo takhle, tak mám rád ten styl čekat, kontry, tohle. Jako se mi to nepovedlo v zápase, no a najednou prostě ty lidi tě jako zhejtují, naloží ti, protože to najednou je to nuda, že jo. Protože když tam netrefíš ten když, když tam netrefíš to káčko, tak seš prostě lama, že jo. Oni řeknou, jo, má oko, povolí, tanečník, je to prostě takový, najednou to není takový, není to rvavý, je to najednou něco úplně jiného. A to lidi baví, je to něco jiného. No ale pak to nepřijde, tak řeknu, co to bylo. To byla hrůza. A oni v tom nevidějí ten pohyb, ten timing, to, že jsi tam šáhnul proti a tohle. A to je pak škoda, no a on to nejde trefovat pořád, že jo. No, jasně, že jo. Ale on by vás i mohl. No. Kdyby měl tu kondici větší, a to neříkám, že jí má špatnou, tak by rozhodně dokázal ve větší míře dělat tu svůj geniální, ten svůj geniální timing a všechno. A rozhodně je škoda, že někdy nebyl v takovýhle velký organizaci. Ale tak to je život. To je život a navíc. Na byl první člověk, co přivez, nebo chlap, co přivez placku z Vakana, jestli se vzpomínám, v plnou kontaktu. No, Pavel Henrich byl první asi vlastně. Pavel Henrich, no, byl to. Ale on přivez stříbro, nebo ne, bronz, nevím, kacal bych. Možná ve full kontaktu. Ve full. No, první chlap ve fullu asi. No, tak jako je to radost se na něho koukat, a i v tréninku, jo. Je to těžká práce s ním i v tréninku. Ale prostě, když s ním spáruješ a tohle, tak je to super, no, se musíš prostě učit. Je to dobrý, já si to užívám s ním vždycky. Jinak si ideomotorický trénink, chceš to po svých svěřencích, aby s tím nějak pracovali, nebo dáš jim to nějaký jako poput, aby to zkusili, protože někomu se víc, někomu méně, to je úplně jasný. Já teďkon celkově jsem stavil gym, takže to bylo ode mě horší. To je prostě realita, protože mě fakt jako vysál energii a tohle. A teď vlastně zpracovávám trenérskou aplikaci už od kdy. Ty už o tom víš, to už jsou roky a tam to. Ale gym si to tak, takže bude aplikace jednou. Aplikace už je jako v dobrý fázi, musím říct, brácha na ní maká. A je to jakoby i na více sportů a dělám prostě trenérskou aplikaci, protože my všichni trenéři sbíráme nějaký data a zapomínáme je. Zapomínáme je a já jsem chtěl nějakou sběrnu a teď se omlouvám. Odběh jsem od tématu, trošku k té aplikaci. Ideomotorický trénink. Ano, ale tohle, omlouvám se. A došel jsem k tomuhle, protože jak jsem vlastně
No, teď jsem se vrátil vlastně po tom dostavení gymu, tak teď jsem se vrátil k tréninku a k připravení tréninku, k té aplikaci, snažím se to jakoby dotáhnout a, tam, a ta aplikace má všechno tohleto zahrnovat. Takže teďkon jakoby ty mý svěřenci vlastně půjdou nahoru. Ono se to samozřejmě ukáže trošku dál, že teď mají podmínky v té tělocvičně, dodělám tu aplikaci, protože brácha, ona, to bude nekonečný příběh, jo? Ale už tam opravdu skládám cviky, zpracovávám celý systém vlastně boxu, kickboxu, pak budu spolupracovat ještě s Michalem Hořejším na MMA a bude to i jako tréninkový deník a to je prostě, je to fakt tak strašně složitý, promakaný, to je jako sedmiletá práce a když to dotáhnu, tak tohle všechno tam zapojím. Ten ide, abych se vrátil k tomu ideovému motorickému tréninku, budu to po nich chtít, já jsem to po nich nechtěl, protože moje kapacita prostě byla tím gymem tak zaplněná, že jsem prostě nezvládal tyhle věci. Teď studuji jedničku trenéra, takže jsem se vrátil, aby toho nebylo málo, takže to jsem vlastně už začal ještě gym, protože jsem myslel, že ho budu mít dostavený dřív, takže už jsem vlastně začal. A takže jsem se vrátil jako ke studiu a zase ke knížkám a k té aplikaci a teď vlastně to začíná zapadat. Dodělám gym, blíží se ta aplikace, že se rozeběhne, dodělám školu, takže ten horizont je fakt jakoby roku, kdy to bude fakt už, myslím si, že za ten rok, to jako bude už makat na hodně velký úrovni. Jo, teď už prostě zkoušíme nějaký verze a tohle, aby ty trenéři v tom mohli dobře jako hledat ty cviky, ty zápasové a hlavně, aby se tam mohli dávat svoje, jo, to je možná nějaký základní cviky budou, ale každý si to chce dělat po svým, každý si ty cviky nazývá jako jinak, někdo česky, někdo anglicky, někdo to má pod nějakýma heslama, takže tam budu mít možnost si ty svý cviky ukládat, přejmenovávat a tohle a to jim hrozně pomůže s těma tréninkama a zprofesionalizovat ten sport, protože jako bojový sporty, ty trenéři to vaří z vody. To tak je, mají zkušenosti, mají velké zkušenosti, jsou to většinou dobrý zápasníci a všechno, ale v momentě, kdy to vaříš z vody, je to daný samozřejmě, jako nebavím se o kondiči, jako bavím se fakt jako o těch sportovcích, tak je to prostě spíš takový jako šamanství. Já jsem vždycky plánoval na papír, na tohle, říkám teď v tom gymu, jsem 2 roky neplánoval, jakoby jsem v podstatě jsem to taky vyvařil z vody a to je prostě špatný. To je prostě, jak nemáš koncept, on vždycky ujedeš z něho. On musí být jako nějaký, nemůže být úplně přesný, protože zase tím, jak je tenhle ten sport, s tím, že termíny nejsou úplně jasný, na rychlost skáče udali, tomhle to mě tak vždycky bude prostě nějaký takovýhle prostor nejasný, jo. Tak a jako jsou nemoci, jsou to, ale s tím ten plán prostě má počítat, že jo, jo, roční a další. Ale prostě musí to být naplánovaný. Musíš, ty máš vidět, co chceš ty lidi naučit, měl bys to zkontrolovat, jestli se to naučili a tohle. A teď jsem to nedělal, samozřejmě, a je vidět jakoby ten nebo pokles. Možná je to jenom mentální pokles, že když na to byli zvyklí a teď jakoby vidějí, že ty plány nejsou, tak je to možná mentálně jako skazuje, že tomu nedávají jako tolik, nebo že já tomu dávám tolik a je to trošku z nich cítit, jako já to cítím ze svých svěřenců, že se cítí nepřipravený, přitom oni jsou připravení a oni udělají, já mám obrovské zkušenosti, takže jako poznám, jestli jsou natrénovaný, ale už to rozbourává tu hlavu. Ono, když to máš potom černý na bílým napsaný a vidíš, že jsi to splnil a máš to někde napsaný, tak je to hrozně jako i vnitřně tě to naplní, jakože jsem připravený. A ono kolikrát je to, že jo, kolik sportovců je opravdu nadřených a pak chcípnou na fízu, protože to nemají v té hlavě nebo něco. A kolik jich nenadřených, úplně nenadřených, třeba ten George, a pak to tam krásně odjede 3x3 a já si říkám, o můj bože, jak on to zvlád prostě. No protože prostě má ten klid, má toto a udělal si ty své tréninky, jak chtěl a najednou prostě ví, že to tam má, věří tomu a jede. Když jsi narazil na trenerskou zkušenost, tušíš, kolik se odkaučoval zápasu? Hele, jeden rok jsem to počítal dokonce, chtěl jsem to a musím teda říct, že jsem to celý zapomněl, jo. Ale byl to i teda zrovna skvělý rok na to, že jsme hodně vyhrávali, hodně dávali kávu, to byla ještě ta doba Fedi. Rozdával hodně knockoutů a vlastně Havroš a tohle, takže to bylo hodně úspěchů, hodně titulů a všeho. A to prostě byly stovky, no. Já nevím, bych typnul
5000 zápasů, prostě jako, že já chodím ještě třeba s Martinem Zavoralem jakoby k němu na polokontakt, takže i třeba se máč, takže jsem schopný odkaučovat jakoby se máč, že to odkoukávám od něho a mu do toho nekecám. Mám docela dobrou reprezentaci, docela dobrou spolupráci, že nám to začalo makat. Takže i díky tomu prostě odkaučuju hodně zápasů, nebo jsem asistuju, jo, takže prostě v té repre, že jdeš ke všem reprezentantům, teďkon ty reprezentanti jsou na evropských pohárech, na světových pohárech, teďkon jsou na mistrovství republiky, tak přijdou stejně, i ty jejich koučové přijdou, jdeš, jo, že třeba něco vidím, takže a já i chci vidět, abych jako pak mohl dobře koučovat na tom, takže i spousta těch koučů se mnou chtějí chodit k ringu, takže já i díky tomu prostě mám těch zápasů odkoučovaných, jako prostě to jsou tisíce, jako. Jo, jako myslím si, že díky té reprezentaci, jako tady není moc koučů, který mají podle mě, jako jsou, dělají to samozřejmě díl, jsou tady to, ale já jsem v té reprezentaci dlouho, ten kickbox má hodně disciplín, jako moc koučů tady není, který toho odkoučoval víc, a jestli vůbec jakoby někdo. Jo, to někdo se možná urazí, ale ono, když jdeš koučovat se máč light, kick light, full contact, low kick K1 a teďkon jedeš třeba na světový pohár, jezdí samopláce, tam je 40 lidí, takže jsi jenom na židli trenérský. No. Dva dny, boom, a takhle to už jedu 11 let. Jo, a předtím jsem měl i hodně zápasníků, sám hodně zápasníků mám, profibox, něco MMA, že jo, samozřejmě nejvíc kickbox, amatérský box, takže jsem každý týden někde a pomáhám koučovat, říkám ostatním trenérům, takže prostě to jsou asi tisíce, no. Takže říkám, má málo kdo odkoučoval to, co já, no. Tak jsem udělal spoustu chyb a to je prostě ono, když se mě jako ptají nebo říkají, no ale ty to vidíš. Já říkám, no ale já to vidím, protože já jsem... Viděl tolikrát a několikrát jsem se netrefil třeba, že jo? Mraky chyb, jasně, prostě dneska jako já dokážu kouknout a řeknu, hele, udělej tohle i cizího kluka. Dneska jako mám ten cit, že prostě i kolikrát i vlastní kouči říkám, on to neudělá, on už nemůže. Že vidím třeba takový jako detaily, který prostě ostatní trenéři nevidějí. A já to prostě vidím a říkám, nechtěj to po něm, on ti to neudělá, on vymyslí něco jiného. Víš, a jenom třeba jim takhle jim pomůžu. Říkám, on, víš, a teď trenéři mají jakoby tendenci se zabednit, něco ho učej a teď jedou v tom a teď to po něm chtějí a jemu se to v tom zápase nedaří. A ty trenéři z toho nevylezou. No, takže proto nám to funguje s tím Zavím v té reprezentaci, protože vlastně já nejdu koučovat jakoby jeho lidi, ale jdu koučovat Zavího. Že on ty lidi zná a ví, co funguje, ale on se nesmí zabednit. On nesmí, a vždycky je to nejhorší u těch jako z vlastních svěřenců, že jo. Tam prostě chceš, aby úplně nejvíc vyhráli a tam nedokážeš ty emoce udržet. Takže já tam jdu a kdo do něho drknu a řeknu, Zavi, on to neudělá. Prostě ty po ní chceš něco, co ona nezvládne. A Zavi se sklidní a řekne, jo, a vymyslí něco jiného, funguje. A my jsme takhle otočili už tolik jakoby zápasů na tom vaku, který se nám nedařil. My jsme jako takticky, fakt si myslím, že nikdy nemáme úplně top zápasníka, nebo že jdeme proti mnohem lepšímu a my to prostě urveme na taktiku. To máme vždycky takovou radost spolu, když jsme prostě víme, že ten náš zápasník byl horší, ale my jsme to urvali taktikou. Trenéři, prostě to je to naše, že jo. A jenom protože já mu prostě do něho šťouchnu a řeknu, Zavi, ne. Vymyslí rychle něco jiného. A nebo mě třeba nechá říct 2-3 slova a jeho hned on v klidu, on má chvíli čas, popřemýšlí, změní to a najednou to funguje. A musím teda říct, že on přesně dělá to mě. On se mnou chodí k ringu, protože já prostě pak, když jedu taky ty svý, tak já začnu řovat a jedu a úplně a teď jako mám ten tunel a úplně a prostě a přesně, já ty lidi učím všechno. Přitom, abych se sklidnil a řekl, hele, tady to nejde. A prostě nedokážu udržet ty emoce, začnu svěřovat a něco to a ten Zavi řekne hop, strčí do mě, bouchne do mě, řekne ne, prostě vymysli. A takhle nám to začalo strašně makat. Jo, protože vlastně nejsme zabedněni. A to nám hrozně pomohlo a samozřejmě se snažíme být, i když nejsme spolu, protože spoustu zápasů koučujeme bez sebe, tak se to snažíme držet, ale nejde to vždycky, prostě někdy těm ujedou ty nervy důležitý a tohle a někdy je potřeba v těch zápasech. Zezvat a dotlačit, a i to je potřeba. Já prostě používám hodně metody, jako, jo, teď víš sám, že jako, kolikrát jakoby, mají ze mě srandu ostatní trenéři nebo lidi se baví tím, jak já koučuju. Jo, vyndej si zuby, napít nedostaneš, stalo to za hovno, co to bude. Já vychovávám i během toho zápasu. No. Jsou zápasy, které nejsou důležitý a učíme být jako právě tvrdší. A oni jsou se jako rozmazlí a tak prostě se mi něco nelíbí, tak jakoby to... A dneska přesně je to historka. Víš co, ten zápas byl naprosto nedůležitý nějakým národním poháru. Nedal jsem tamhle někomu prostě Petrovi napít, prostě tady sípal. A já jsem viděl, že ten zápas vedem a říkám, táhni. A tohle, jo, a
on má zážitek na celý život, máme historku, navíc ho to udělalo to a navíc si uvědomil, že to není jako úplně, nemusí to mít to pití, jako musí to umět překousnout, musí to boxovat líp. A jsem si od tebe vzal jako jednu ze super věcí právě to vlastní koučování během zápasu. Občas ty kluky jakoby někam dostrčit, nebo prostě, když víš, že to jde dobře, tak vyzkouš nestandardní věc, nebo pak jde to blbě, zkus to. Nevzdávej to prostě, ne, zkus to, běž tam. Když to teď nepůjde, já tam ručně hodím, ale ty tam běž. Prostě tak. Tyhle ty věci strašně důležitý. No. Důležitý je, aby to nikdy nevzdával sportovec. Vlastník. To je prostě, vzdát může jenom trenér. A samozřejmě ten trenér musí být rozumný a musí mít jakoby důvěru a ten zápasník musí prostě naprosto věřit, ty lidi mi věří. Věří, že tam nechám zabít, buď tím dobře poradím, anebo když vidím, že na to nemáme, tak ho tam nechám zabít, nechám prostě, vzdám to a řeknu si OK, tak prostě jsme na to neměli, jak je to možné. A pak to rozeberem, proč jsme na to neměli, na tohleto. Kolikrát jsme jakoby, že jo, šli a říkám to na Rusáka finále, říkám, vůbec na něho nemáme, říkám, tak běž jedno kolo, si pustám všechno a sundáme to po kole. A zjistíš, že na to máš. A takže spoustu takových taktických věcí, řvů, někdy řvů hnusně, někdy příjmením, si někdy už ten zápasník prostě se dostane do tranzu a už přestane poslouchat ten tvůj hlas a musíš ho prostě dostat zpátky. A takže prostě někdy zařvu, někdy zařvu prostě Valenta, zvední ruce, nebo tě zabiju, nebo prostě, jo, a přitom jako je to Martin, že je to kamarád, je to prostě svěřenec a prostě hnusně třeba někdy, aby jakoby naskočil, aby jakoby, cože, jo, a oni najednou prostě příjmením na ně, nikdy jim neříkám příjmením a najednou na ně hnusně, nebo jo, prostě někdy praštíš, někdy musíš sklidnit a říkám taky prostě, a musíš ty chyby, no. Nějak se mi to daří. Samozřejmě s těma zkušenostmi, co mám, ale proto se mě berou, no, ty trenéři. Prostě vědí, že dokážu otočit někdy prohraný zápas. Že dokážu poradit otočit, anebo najít chybu v soupeři a přes tu se dajít na lepšího soupeře. Ještě jedna hláška od tebe, nevím, jestli to si uvědomuješ, ale odkoučovat zápas tak, aby ho zápasník dozápasil, protože občas je ten level tak strašně rozdílný, že prostě ho nemůžeš vyhrát reálně, nevidíš cestu. Ale i tam se dá s tím zápasníkem ten zápas jakoby přežít, aby ho neprohrál blbě, aby ho prostě uhrál na body. A to mi přijde taky jako relativně užitečná věc. Jo, jakoby, že jakoby takhle, že máme silnějšího soupeře, nemáme na něj tak, nemáme a smrdí to knockoutem a že ho prostě stáhneš trošku do obrany. Uděláš jo. Prostě tyhle ty věci, které víš, že ho udrží při životě, bude si zápasový čas, vyzkouší si aspoň tu obranu tyhle jo, věci. Určitě jakoby takhle, já to, jako to vzdání úplně až úplně to poslední, jakoby on prostě musí, neriskuje jeho zdraví nikdy. Nikdy nedeskuju to, aby dostal KO, protože to nemám rád, nerad to i vidím a nerad a samozřejmě to zbržďuje kariéru a ne to, ale musí se naučit s tím prát, tak ho stáhnu tohle a pomůžu mu předvídat ty věci. Tím, jak dokážu číst ty soupeře a ty pohyby, jak mám hodně už nakoukaný z těch tisíce zápasů, tak prostě to dokážu předvídat ten pohyb toho soupeře. Kolikrát jako prostě to předvím, ještě kolikrát je dřív, než to ví ten kluk, který to bude dělat. A takže díky tomu můžu říct, hele, odskoč, povol, bacha, teď to přijde, jo, takže že jako jim pomůžu v tom ringu to takhle doboxovat na body, v podstatě prohrajou, ale šáhnu si na to štípače a řeknu, hele, dobrý, máš prostě jako jednu pětinu jeho zápasu, jeho jednu pětinu jeho zkušeností a ustál to s ním tady, šáhnu si na to, jo, prostě vzdát až prostě jakoby nakonec, jo, ale jako... Vzdal bych to, kdybych věděl, že ten kluk to nezvládne jako psychicky. Snažím se ho psychicky nahodit, aby to dobojoval, aby se postavil, pak ho pochválím, protože to, když to dobojuje se sekáčem, se ctí, že to nevzdá on, dobojuje, poslouchá ty rady a pracuje, tak ví, že ten materiál, s kterým se pak dá dělat. A to, že na něho teď neměl, to přece nic neznamená, no tak na něho bude mít prostě za 2 roky. Jo, že prostě je to cesta. Takže určitě nevzdávám. Vzdávám to v momentě, když už vidím, že ten kluk se vzdal. Jakoby, jo, myslím, jako, že to vypnu, ale jakoby ne to, tak toto, ale to se snažím předejít, aby se to nestalo. No, toho, si neudělat takovou přípravu, aby tohle vůbec nenastalo. Tak, ale když to třeba někdy se to zlomí, tak prostě to už je ta psychologie, kterou používám, že ho nakopnu třeba aspoň do konce kola a pak už to vzdám. A on to třeba přežije tu krizi a pak už by tam i třeba šel znova, ale já už řeknu, hele, ne, stačilo. Jo. Protože vidím, že ta hra nám toho zlomení té psychiky může přijít a už to ne to, pak to s ním proberu, řeknu, že to je prostě normální, to je prostě normální věc.
jako to nemá smysl, jako jo, se z toho jako věšet, no, tak už někdo byl větší a trošku jsem si jako káknul teďko, no, tak teďko, jako, teď co s tím, jako, no, tak prostě s tím pobuju, když s tím chce bojovat, no, tak se s tím naučíš dělat, jako, to prostě, to se dá, život tě naučí být tvrdý úplně normálně, proč by ses to naučil, jakoby nějakým to, nějakým tréninkem, cílevědomím, tohle, a je to vždycky jenom o motivaci tam jakoby zůstat, je to naladit tu notu s tím, jako s tím klukem. Věřím tomu, že se to dá zlomit. Jo, určitě. Můžete pořád vyhnout bys nějaký to pití? Určitě. Musíme tu tvoji káru tady ty zkoušet, musím si to pořídit. Asi tě taky můžu, to ne? Určitě, děkuju. Můžu tě obložit o to, o Red Bulla, ale snad ti neuletím. Neměl jsem ho strašně dlouho. Naposledy snad ještě, když jsem dělal na dveřích. To už je nějaký ten pátek, ale... A to už, jo. No, by the way, práce na dveřích a to otrkání se ze životem a tak pro zápasníka. Co si o to myslíš? Pře mě tenkrát dělal jsme na dveřích chviličku. Půl roku, jestli dohromady, ani ne, přes kůču tenkrát a mě to pomohlo. S tím, jak já jsem byl, tak mě to jakoby trošku otrkalo. Samozřejmě smrdí to průserem vždycky, to je věc druhá. Dveře vždycky otrkají, no. Tam prostě, protože tam se nevyhneš tomu konfliktu. Tam tě dají, protože děláš nějaký sport, bojovej a pak prostě zasvítí světýlko, nebo někdo přiběhne a tam se něco děje a jdeš prostě, no. A není cesta zpátky a samozřejmě to pak nějak jako řešíš, když tam poblitej, to tak prostě je. Jo? A prostě, no, po čase se prostě otrkáš, no. To prostě tak je. Zažiješ ty konflikty, zažiješ to a, jako, a to je přesně ono, no. Naučíš se s tím pracovat. Naučil jsem prostě dobrý léta, jako zažil jsem dobrý, špatný chvíle. No. Zažil jsem tam kamarády na dveřích, to prostě to je nezapomenutelný. Hmm. Tam jako opravdu vůbec nelituju, že jsem tam byl. Hmm. Vůbec, pak samozřejmě jsou tam průsery, který prostě řešíš a nakonec vždycky zjistíš, že to za to nestojí. Všichni, co to dělají, tak je to šílený, je to šílená práce. Nevím třeba jak v Praze, jo, tam už jich je třeba hodně, ale tady prostě bylo na 500 lidí nebo na 800 lidí dva, nebo jo, tak to je smích, že jo. A to ještě držíš kasu a vybíráš, jako jo, takže to byly trošku jiná doba. Ale srandy nehorázně. Nehorázně srandy a vůbec toho jako nelituju a prostě otrkalo mě to. Super, no. Ale nedoporučuji to nikomu. Je to těžký, je to prostě hrozná práce, ale prostě když už to skončí a dopadne to v úzovkách, dobře, nic se nestane, nikdo tě nebobodá, nikdo tě nezastřelí, nesedíš za to, že jsi tam někoho blbě praštil nebo něco, tak jako ty zážitky jsou jako skvělý z toho, jo, ale byly na hraně, no, jako byly prostě na hraně zdravotně a navíc jako jdeš na trénink, to bylo, v pátek jsem šel hlídat, tak to bylo na rána, měl jsem jako kámoši vždycky prostě byli dobrý v tom, že věděli, že jdu třeba na závody, tak jsem měl pak tomu s dětma na závody, takže mě pustili třeba dřív, tak jsem spal 2 hodiny, nebo jsem měl rovnou, protože jsme jeli někam daleko Olomouc třeba, tak jsme vyjížděli v 6, nebo v 5. Ale končilo to, ale diskoteka končila v 6:30, že jo, takhle, takže mě pustili třeba o hodinu i dřív, říkali, hele, dobrý, běž, my už tady dotáhneme a tohle, no tak jsem mazal na závody, no a ze závodu rovnou na dveře, že jo. A nebo ještě byl třeba hokej, jo, no, fotbal, takže, no a takže byly sobota dveře, zase, do neděle, no jsem přišel zase v 6, že jo, kdy prostě, někdy to končilo dřív, někdy díl, šel jsem si lehnout a v 9 hodin ráno fotbal za Bečko, že jo. A tam jsem zase říkal trenéru, říkám, přijdu 100%, ale přijdu si co nejdýl, potřebuji co nejdýl spát. Každých 10 minut jsem prostě řešil. Takže a já jsem bydlel hned jako nad hřištěm, takže prostě říkám, hele, budu tam, ale prostě v 10 byl výkop, od 10 jsem si hrál, bych kecal, jestli v 9 nebo v 10. V 10. No a prostě za 10 si vstál, sebych si z kopce a šel. Sebych si z kopce, tam jsem měl komínek, drezu, toho všechno, jsem takhle na sebe naházel a kolikrát ještě rozhodčí čekal, že než se oblíknu, že ještě chybí 11. a fouk a já opět takový ty švestky v oči a opět říkám, o bože, co tady dělám, on se rozběhal, ale jako zase byla to dobrá parta, no, takhle jsem to roky mi říkali, hele, tak to chceš vydržet dlouho. Vydržel jsem to celá dlouho. A pak to prostě ty dveře vždycky skončí na průšvihu.
a pak si řekneš, že už to za to nestojí. Jo, že už prostě najdeš si prostě jo, ty tréninky a tohle, ale vzpomínám na to rád, to jako. Ještě před těma dveřma jsme byli u toho ukončování zápasu tohle. A co KO? KO, no jak, tak... Jak se zápasníkem po KO, takhle? Hele, to... Řeknu akorát to, jak to dělám já, nebo dělám... není to samozřejmě jasný, musíš ho hlídat. Musíš ho prostě toho kluka hlídat, záleží jak tvrdý je to KO, ale když je to jako komat, že spí, tak je to samozřejmě, kdykoliv je úsne, tak je to otřes mozku, buď těžký nebo malej. A musíš ho prostě hlídat ten večer, že jo, aby prostě nezvracel. No, tak to je jasný, jako na, jak ho na koho hodit zpátky. Návrat do tréninku. Já se snažím je vždycky vrátit do tréninku co nejdřív. Klidně do omezeně, ale protože on si motá hlava a tohle, ale prostě pro mě, já to přejdu. Já se snažím to jakoby přejít. To KO jakože v úzovkách jako nebylo, nebo prostě, a pak to třeba proberem, nebo to, anebo někdy to zesměšním, záleží zase na povaze, někoho to srazí víc, někoho míň, já nevím, když to bude, řeknu, když to byl Martin, třeba Valenta ode mě, který, tak ten dostal čučku, tak ten dostal čouda a zahrál jsem to do tý, jako, i když mu to asi chvílem bylo nepříjemný, no. Ale ono, když to jdeš pak dlouho, tak no. Už to stejně prostě, jsem mu říkal, že seděl si, víš, jako jsem říkal, na labuťky tě posadil, tahal si za knipl na labutích, vole, nahoru. takže z něho jsem si samozřejmě dělal srandu, protože to je jako kamarád, takže jemu jsem nakládal a dneska se tomu zasmějím a vrátil se relativně rychle. Ale když to byli jakoby opravdu sportovci a tohle, tak prostě říkám, s každým jakoby jinak. Prostě s někým si prostě promluvím, proberu to s ním, co to jako v tom životě znamená, že to vlastně jako prostě OK, no tak jako otřes mozku, no tak jakoby není to dobrý, jo, to jako to jasný, ale jakoby tělo má tak neskutečný regenerační schopnosti, že prostě jakoby, hele, ty sportovci nekouřej, moji, nepijou, jo, protože jako doufám, jako knockoutuju, jo, takže prostě oni nemají jedno řestino a halt prostě jednou za kariéru, prostě je někdo lízne knockoutem, prostě. Na druhou stranu spaneš na kole, spaneš na lyžích, ty otřeci se jako stanou lesgde. Michael Schumacher. Nejnebezpečnější sport Formule 1 na lyžích a na zdar. Víš, takže prostě tohle to jakoby řešit. Takže to s nima proberu, že to prostě takhle je a prostě a jde se dál, a jde se dál. A snažím se vrátit co nejdřív do té party. Jakoby, aby tam prostě šli, aby tam přišli, aby se šli protahovat, aby se to, musí tam být. Můžu tam být míň, musí tam být, jako, když se bavíme o zápasníkách. Jo, jakoby těch. Takže ty hned stáhnu zpátky. Prostě řeknu, hele, OK, ty jeden dobrý, ale pojď sem na kluž. Říkám, protahovat se můžeš, ne, pokecat s náma taky může. Ať tam je, ať toto, a nikdo ne... A dneska už to je takový, bych řekl, jako lepší, že to trošku lidi berou jako potupu, nebo ten zápasník to bere jako potupu. Takový, jako, o, dostal jsem předno, ležel jsem, chrápal jsem, nic, jako nic nepamatuješ, ten se. A myslím si, že dneska se to bere trošku, mně přijde líp, že to prostě berou víc, že to k tomu sportu patří. Jo. A proto jsme taky trošku výjimeční, proto to není fotbal, protože tohle to tam je, tohle všichni s tím do toho jdeme, do toho ringu, s tím, že to může přijít. Já už dneska jako trenér, ale jako zápasník tam s tím, šel jsem tam s tím, že takhle můžu skončit na podlaze zarytej rypákem v podlaze, zlomenej, tyve, zamotanej, jak nudle v bandě. A prostě, ale proto jsme trošku jako... Nechci říct víc, ať to nezní jako blbě, ale proto ten náš sport je prostě jakoby tvrdší a to, protože tam s tímhle jdeme. Jo, prostě fotbalista tam jde s tím, že prostě jo, přehrávám to furt fotbal, jednou vím tenista, prohraju set, mám šanci, mám tohle. Ale tady jde s tím, že jakoby opravdu zůstaneš takovou jídle, která tě vypne. A chrápeš a je to i potupný, jakoby, nebo takhle. Já to jako potupu nevidím, ale samozřejmě pro toho zápasníka to takový jakoby v tu chvíli daný je, protože se tě ptá a je to takový jako a zastaví tě to. Ale tak jako, proto nás to dělá výjimečný, je tam to riziko. Vždycky, když je nějaký vysoký riziko, tak seš prostě výjimečný, jo. Vězci Formule 1, a jedou 300. Je to zpětný uspokojení, jo. To jsme říkali na začátku, OK, ta cena je vysoká, ale kurva. Přesně, no tak přesně tohle to děláme, no prostě, to tak je, no prostě. Vždycky klukům říkám, hele, kávo je dobrý, ono to nebolí úplně. Abych to odlehčil, protože prostě většinou to nevíš, jo, prostě zachrápneš. Jako zranění, co se týče tréninku, bych skoro řekl taky. Jakoby, jako samozřejmě, no, je to nejhorší pro tu hlavu a to je to prostě, chceš se tomu nejvíc jako vyhnout, ale v podstatě, když si uděláš vazy v koleni, tak seš vyřazený se na rok.
No, a buví, jak se vrátíš a cokoliv. S tou hlavou, když si hrozně zapracuješ, tak je to... A v tom káčku seš jakoby to... A samozřejmě každý to snáší jinak. To bych jakoby řekl, že jako chytřejší lidi, kluci, to snášejí hůř než jakoby ty v uvozovkách jednodušší, jako nebo... A to není nic ve zlým, prostě jsou kluci takový rvavý, který jsou takový prostě prostější, tak ty dostanou a jsou na koni zpátky relativně rychle, takový, myslím si, že na ty chytřejší to má víc vliv, že si to uvědomujou, že je ta hlava víc jakoby živý, nebo ji víc používají, nebo takový, jakoby, jo. Rozumím, já si myslím, že jako tyhle ty lidi ale s tou hlavou umí zase jakoby víc pracovat, že jsou schopní si to jakoby vysvětlit, možná v delším horizontu, ale ve finále se dá dělat s tím jistě. No. Jo, taky tak, prostě se s tím poperou všichni. Někdo, ani někdo to nezvládne. Ani do to nezvládne. A tak co, no, tak to nezvládne. Kusil to, někoho to položí. Já tohle to nemám rád, já to chápu, ale jakoby nesnad, ne, pokáčku mi nikdo neskončil. To prostě se musí vrátit vždycky. Prostě tenkrát dostal Kuba ode mě a ten to měl vždycky trošku s tou hlavou nahoru dolů. A pak dostal a všichni říkali, že jakoby, že je konec. Se fakt dobře připravil na Vickyho Berana a pak to se skončilo blbě. A vlastně mysleli si jako všichni okolo něho, že toto já říkám to vůbec. To jsem prostě říkám teď, teprve do té doby jsem se mu vlastně jakoby nemoc nevěnoval, trénoval s jinýma jako víc, nebo věnoval, ale nebyl jakoby ten můj úplně hlavní kůň. A pak říkám, teď je ta moje role. Teď já mám ukázat, že jsem trenér a tam jsem s ním trošku začal víc pracovat, ale to říkám, on určitě neskončí. Jo, protože pak, když se rozhodne, když se vrátí, po tom incidentu se musí vrátit. To je stejně, jako když spadneš na motorce. Tak, prostě rozbiješ se a pak se minimálně musíš jednou na to sednout a říct a překonat ten strach sám kvůli sobě a pak říct, hele, už to není pro mě. OK, ale musí se vrátit. Takže pro mý kluci nesmí skončit po KO. To bych nedovolil. Protože by skončil s tím špatným tím, s tím špatným sevenem, to by mě lidsky to vadilo. Řeknu, pojď, to zvládnem, dáme nějaký zápas, výhra, prohra, to je jedno, vrátíš se, překonáš ten svůj vlastní strach a pak jdi tím životem dál klidně. Tak se rozhodně zhrál, jasně. Jo, ale, takže to si myslím, že to se mi povedlo. To se mi jakoby daří. A já jsem na jimu dostával, ale stavěj strach fakt strašně málo. Musím říct na to, kolik zápasů jsem od toho, tak ale protože rád vycházím z obrany. Jako neriskuju tolik. Říkal tenkrát Gerdino, je to teda asi, možná není hláška od něj úplně, ale že zápasník je tak silný, jak je silná jeho obrana. A to je velká pravda prostě, no. Jo. Je to tak, no. No a s Jimem teda plány teďko, rozběhne se aplikace, všechno se rozjede. A ty jsi nějak ještě koketoval s MMAkem, že by si začala připravovat lidi na tohle trošku víc? Tak určitě musím jít s tebou. Takže já nějakou dobu spolupracuju s Michalem Hořejším, vlastně už od Sandry. A nám to sedlo. Michal je nekonfliktní, jakoby pohodový kluk. Jo. A rozumí tomu, je přemýšlivý. Takže jsem za tu spolupráci rád a já se rád učím. Takže vyměňujem si, on si vzal něco ode mě z postoje, taky má kluky postoje, takže něco si ode mě vzal. Já samozřejmě jsem si vzal hodně od něho na zemi a jo, určitě. Takže to MMA bude, no. Ale samozřejmě vyprodukuju zápasníky, já teda mimo jiné mám dva mistry republiky. Máru a Peťu, a ne Peťu, pardon, Patrika Záděru. No vlastně. A vlastně jakoby jsem pomáhal vlastně ještě můj jakoby první zápasník Peťa Horkovi, to ještě snad byli první GCFka, který šel v Boleslavi, na zem ho připravoval teda Pavel Števko, abych jako nepřipisoval nějaký zásluhy na zemi, ale prostě u té klece jsem byl a už vlastně jedný z prvních GCF, který jsem byl, takže jakoby s tebou jsem byl u klece, takže já samozřejmě o tom mám páru, tahám se, to zdraví jako je neto, já prostě, mě vadí padat. Mě vadí padat, vadí mi se válet, přijde mi to, jestli mám říct buzeranský, no tak trošku. Chlap má padat jenom po úderu, to je nejlepší. Jo, ale to dobití na zemi, baví mě ta zem, nechci to jako nějak zlehčovat a to, ale je to dobrý sport, je to komplexní sport, ale samozřejmě líbí se mi ty malý rukavice a káčka v tom postoji, no. Rozdaný káčka.
A takže se s tím budu zabývat samozřejmě. A samozřejmě i tou zemí, takže je to si něco novýho. Baví mě to, no. Ale... No i ten postoj teďko docela jako hodně směřuje k těm malým rukavicím, že jo? Jo, to mi třeba vůbec nevadí, to mi přijde, že to zvedá atraktivitu. Ale je to náročný, no, ty malý rukavice. Ale je takový to logický ten, protože MMA vzalo jako pozornost toho, jak samozřejmě někdo vymyslel tohle, co a ta atraktivita toho postoje v těch malých rukavicích je veliká, no. A vlastně to sedí i tomu jinému stylu víc, protože oko, přehled, kontry, tak je to takový, jako, že mě to celkem sedí. Mě to celkem sedí a i to MMA bude sedět, to je jenom otázka času, až dotáhnu všechny tyhle věci a začnu se tomu věnovat na doraz. Takže budu trénovat tady MMA. A budu tady trénovat i MMA a samozřejmě postupně začal tu bukli se to budou dělat a samozřejmě budou hejty, co já můžu učit MMA. To už jsem zvyklý, už když jsem začínal s kickboxem a boxem, ale já vím, kde budu za pár let, takže mě to je jedno, co bude kdo říkat a každý ví, jak k tomu přistupuju, takže budu mít dobrý MMA zápasníky, no. Ale nejdřív samozřejmě budu mít u sebe člověka, doufám, že třeba Michala, který prostě bude se mnou spolupracovat dál. A ta hlavní práce na zemi bude prostě o něm, to je jasný. Ale já tady povedu nějaký prostě zatím hobíky a postupně se z toho vyklube a postupně to půjde a možná se někdo přidá, možná sem přijde někdo na jitsu. Tady na severu máme bídný, tady málo trenérů, jeden tady byl a ten bohužel se odstěhoval. Takže MMA bude. MMA bude, no. Dobré. Ještě jedna věc, motorka. Vím, že jí máš nějakou dobu si jíst, nějak zprovoznil posledně, co jsi říkal. Jsem si dělal srandu, že koupil jsem si, jak měl jsem dřív, Yamaha 900, nic jako žádný letiště, bylo tam XJR, bože, už jsem to i zapomněl snad. XJR 900, myslím, že byla. Jo. Vynaháč. No, ne, já jsem měl takový kapotovaný, ale tak jako tam jsem docela ještě jezdil, pak jsem to prodal, protože jsem už skoro vůbec nejezdil a teď samozřejmě, jak jsem tady dělal ten gym, tak prostě jsem tady byl fakt 2 roky zavřený a svítí sluníčko, že dneska nám tady svítí a teď prostě ty máš vžít si do večera, že jsem, a tam je tma, jakože takový za to a já jsem prostě vylez, vlastně, já jsem neviděl sluníčko 2 roky skoro a pak prostě, když to vylezlo, vylezl jsem ven, říkám, bože, abych se tak prodal, vyčistit hlavu, motorka, proč všichni chce motorku, vyčistit hlavu. No tak a pak jsem prostě u kamaráda Michala Klika, mechanika, prostě vidím to tam stát a říkám, hele, to je moje? A on, co? Tak říkám, jako říkám, to musím mít tohleto. Prostě starý bandit, 6 kilo, prostě takový to, co jsem jako dítě chtěl, ze starý to. A říkám, to bylo, to v té době to bylo super, to, že jo. Tak asi splním sny, takový ty z dětství. Dneska to stojí 30, tenkrát to stálo 300. takže jsem si koupil tohle 100. Jeden rok jsem jakž tak jezdil, já se projedu 5x za rok prostě. A minulý rok jsem to vytáhl, to nejelo, jsem to odvez do dílny. Krásně jsem přijel, nestihl jsem se projet, za týden k tomu přijdu, zase to nejelo, tak jsem to odtlačil do Jablonce, to jsem si jako neuvědomil, že... Odtlačil motorku? 7 kiláků jsem tlačil to 6 kilo. Váží 200 kilo přibližně? No, tak bych tipnul. A takový kopeček tam a říkám, hele, no, protože po rovince to tlačíš a říkáš, to je jako kolo. Pak jsem se dostal k tomu kopci, no tak to byly nervy. To byly nervy, ty vado. A no tak jsem skoro nic, takže minulý rok jsem vlastně nebyl, to jsem akorát 3x odvez, ale to jsem to nastartoval. Ale to jsem to nastartoval, byl jsem se projet jednou. Yes. Takže... Ale začátek sezóny, to ještě furt dekorcovali. Letos půjdu víckrát na motorku, no. Good. Takže to. A chtěl bych samozřejmě... Ale je... Na to pěkně si to šopnout. A jak jinak než Irona, že jo? Yes. Harley dělá Irona, říkám... Tak, to vyrobili pro mě nebo jako já? Co? Asi jo, no, tak říkám, tak bohužel, no, tak už mám pro ní místo připravený, nebo takhle, nemám, v hlavě mám připravený místo pro ní. No, tak budu to parkovat potom, až někdy dodělám barák za 1000 let, tak to dám do obyváku jako dekoraci. 2x za rok to vytáhnu a nechám to potom. Ne, zatím mám jenom dcerku, tak to, zatím to nechám Beatce, to nechala jako, najdu na tom asi tak 5 kilometrů za rok, tak
To bude celá dobrý veterán. Přesně. Kolik je malý už? 7. Hrozně to roste. Tato bylo s ní to bylo nejtěžší, no, že toto bylo to největší oběť, kterou jsem dal. Ten čas s ní mě prostě utekly díky tomu gymu fakt jako dva roky jako s dcerou, ale dva fakt jako pěkný roky. Já když s ní jsem, tak se jí snažím věnovat naplno, ale prostě vidíš, jak vyrostla dneska. Ne, že mě nepotřebuje v 7, jo, jako táta super, ale už tam si hraje s kamarádama toho, tak už to vidíš, jak to dítě se rozhoduje, jako to, je, tátu jsem dlouho neviděla, jdu s tátou, jo, ale už to tam má a prostě ten pěkný věk jako 4 až 6, to si myslím, že jako by to bylo to. To je to, co mě dostávalo tu hlavu do toho klína, že jsem prostě říkal, já tady nevidím to a tyhle ztrácím čas a teď jsem si prostě, víš co, přicházela mi fotky, jak jsou na vejletě a tohle a ne, že bych byl jako vejletící, ale prostě říkám, ten mě utíká s ním čas, za chvíli tě prostě nebude potřebovat, jako no. Ale tak dobrý, teď se to budu snažit jí všechno vynahradit, no. Tak asi dobrý. Tak pecka, děkuju za povídání a někdy to opakujem. Já budu rozhodně rád a s tebou byla vždycky spolupráce všem dobrá a doufám, že se ti v tomhle bude dařit, že i já trošku pomůžu ti, aby se ti tohleto rozběhlo, je to skvělý nápad. A skvělý člověk, skvělý nápad, musí to fungovat. Ještě jim řeknu jednu věc, s Lojzou jsme si, píšu mu, hele, chtěl bych takovouhle věc, chtěl bych jako první hosta, co ty na to. Odpověď, od Lojzy strohá vždycky, jasně, pro tebe není problém. Kdy mám přijet? V 10. OK. Dneska v 10 jsem přijel a jsme tady. Krásný. Tak to je. Prostě dobrý lidi se vždycky domluví. Tak. Pecka. Drž se. Taky.